Ne, nepušť ho na něho. Počkej, jsem to vyzkoušel. Počkej, zkus si na něho vypustit kameň, dobře? Ne. Šikovný, si chytil kamínek. Ale teď už ho pušť. Teď už ho pušť. No tak běž do vody. Tam trochu zaplávat. Běž. Tak necháme ho tam, jo? A já, když do toho někdo šlape, on ho už...